Problém dneška není jen hospodářský a politický, nýbrž především mravní. Nebojme se budoucnosti. Polovina lidí na světě chodí bosa. Telegram. No, co? Napište přímo telegram. Přijímám? Protože je tady špendlík neboli sicherheitsnadle neboli safety pin made in place. V dlouhých letech se vracím domů, mamince, do Československa. Jste volní a budeme pracovat. Potřebujete mnoho výjimků. Prokázavší v době okupace, že dovede za něj také i položit svůj život. Který právě může, člověk musí bojovat proti tomu zlu, na který právě stačí. The winner is Miloš Forman. Stříkovače stříkají! Tvá vláda, lidé, se k tobě navrátila. The usher goes to the Czech Republic for Kuya. Otevíráme zlatou bránu olympijského turnaje! Jsme olympijští vítězové! Pište dějiny, Česká republika vyhrála zimní olympijské hry v ledním hokeji. Pro tohle každý, ať jeho táta byl prezident, anebo dráteník, musí mít stejnou příležitost žít plný život. Nikdo si nikdy nesmí myslet, že je něco víc nebo lepšího než ten druhý. Možná, že toho má víc makovici, možná, že nosí lepší košily, možná, že má fortelnější ruce, možná, že má větší bicepsy. Ale tohle všechno ho jenom zavazuje, aby toho udělal tím víc, pro ty s menšími bicepsy a s horší košily. Jenže tomuhle můžou věřit jenom a rozumět jenom ti lidi, kteří mají rádi lidi. Mít rád lidi a milovat lidi, to je to celé tajemství a jediný recept na štěstí.